Neotvírej své oči. Poslední den měsíce vždy zatáhni žaluzie nebo závěsy, než jdeš spát. Jestli uprostřed noci uslyšíš ťukání na okno, neotvírej oči. Jestli jsi jeden z těch méně šťastných lidí, uslyšíš toto ťukání na okno. Ne, není to tvůj kámoš. Tak drž oči zavřené. Zvuk bude hlasitější a ťukání rychlejší a rychlejší. Nenech svou zvědavost nad sebou zvítězit. Nehýbej se. Ztratí to svou trpělivost. Začne to do okna bouchat. Tvé okno se bude chvět a třást a zvuky budou stále hlasitější. Bude to zuřvět louz do okna. Bude se z toho třást okní tabule. Okno se sice nerozbije, ale pro lásku boží neotevírej ty oči. Nehledě na to, jak moc jsi vystrašený. Nehledě na to, jak moc se ti chce křičet. Předstírej, že neslyšíš, že stále spíš. Po nějaké době zvuky přestanou. Nenaleď na to. Měj pořád oči zavřené. Pokus se usnout, jestli to dokážeš. Ti, kteří oči otevřeli. Nikdo neví, co se s nimi stalo.